Nepřeji ti, abys zůstal ušetřen nějakého utrpení, protože vím, že stejně nezůstaneš. Nepřeji ti, aby ti po tváři netekly slzy, protože je stejně nezadržíš a pláčem se ti uleví. Nepřeji ti, abys nezakusil žádnou bolest, protože už ji stejně dávno znáš. Víš také, že utrpení zušlechťuje, že slzy očišťují srdce a bolest, že zároveň zraňuje i posiluje. Něco bych ti ale přeci jen rád popřál, abys byl za všechno vděčný, i když se ti to třeba občas nelíbí. Abys opatroval vzpomínky na dobré věci, které jsi zažil, i když jich není možná až za stolik. Abys byl statečný, i když si myslíš, že už to dál nejde. Abys svůj kříž zbytečně neodhazoval, protože kolikrát ho odhodíš, tolikrát se budeš vracet a sbírat ho. Abys ho mohl donést až na vrchol, na nějž je nutné vystoupit, i když se ti zdá být nedosažitelný. Aby dary, které v sobě máš, rostly pomalu, ale po celý rok, aby ti pomáhaly. Abys nikdy nevyměnil přítele, který je opravdový. A když udělá chybu, abys mu odpustil a ne opustil. Abys mohl dávat radost, sílu a naději těm, s ním ještě pojí láska. Nezapomeň, že každá růže má trny, ale přesto je moc krásná.